Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný páteční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Omlouvám se za spožděný začátek vysílání, ale měli jsme s novým počítačem streamovacím problémy, takže já jsem musel vzít starší počítač, který nám doteďka fungoval. Takže to těch 8 minutek bohužel trvalo. Dnešní vysílání ale chci věnovat zejména nejen vám, našim posluchačům, ale i ministru vnitra Vítu Rakušanovi, který se netají tím, že jeho, řekněme, migrační politika nebo kompetence v rámci migrační politiky spadající pod ministerstvo vnitra, tak kopíruje jedna ku jedné od ministerstva vnitra německého, od ministerstva vnitra německé ministryně Nancy Faeserové. Já mám pro vás dneska připravených pár takových zajímavých ukázek a pár zajímavých důkazů o tom, jak se celá ta migrace v celé Evropě, a zejména na západě, naprosto vymkla kontrole. Než přivítám mýho kolegu, tak jenom zopakuji číslo do studia 734 807 379. Dnes máte po delší době možnost opět telefonovat a psát na studiový telefon. Takže znovu opakuji, máme nové telefonní číslo 734 807 379. Prosím, zapište si ho. A určitě té možnosti využijte tak, jak jste byli zvyklí při pořadech s interakcí. Já vítám ve vysílání dneska i Jirku Froňka. Jirko, ahoj a moc ti děkuju, že jsi opět udělal na nás čas. Ahoj, ahoj, zdravím všechny posluchače i tebe. Tak, výborně. Já doufám, že se slyšíme skvěle, já tě slyším výborně, ty mě doufám taky, takže pojedeme hned na dnešní téma. Migrace. Je bohužel obrovskou chybou a obrovskou škodou, že velká část občanů České republiky podceňuje, anebo, co je horší, ignoruje to, co se, nebo situaci, která se v oblasti migrace a v oblasti azylu děje nám za, já to řeknu, nespisovně přímo za zadkem. Budu tak hovořit dnes celý pořad, protože moje trpělivost od roku 2015 až do dnešního dne v otázkách migrace naprosto vypršela. Já nejsem už ve stavu, kdybych byl ochoten někomu něco dlouhosáhle vysvětlovat nebo, nedej bože, někoho o něčem přesvědčovat. Na západ od nás, tedy od Německa směrem na jih, tak a na sever samozřejmě dolů a na západ, tak se migrace vymkla naprosto kontrole. Ale naprosto. A ukázaly to události, a stále to ukazují události, které se nejen v Německu, ale v celé západní Evropě odehrávají. Můžu jmenovat například i Velkou Británii. Spouštěčem toho, před čím všichni kritici, ať už z řad politiků, politických stran, a nebo i občanských aktivistů a různých spolků, iniciativ a podobně varovali, tak se naplnilo. To, že se to nedostalo k nám do České republiky, tak je jenom díky tomu, že jsme tady měli vlády, kromě té Sobotkové,
Měli jsme tady Babišovu vládu, která ať si každej o ní myslí, co chce, a o Babišovi, nebudu o tom vůbec už s nikým diskutovat, tak Babiš migraci v té formě, tak, jak ji prosazuje nejenom Brusel, ale i Německo, zásadně odmítal. Já se ho nezastávám, já hovořím pouze fakta. My jsme dneska měli možnost na CNN Prima News číst jeden z tisíce příkladů a určitě z desítek příkladů jenom toho, co se stalo za dnešek, jak byla v Hamburku napadená mladá žena dvěmi arabskými muži, když šla vyzvednout svoje děti ze školy nebo ze školky. O takovýchto případech bych vám tady mohl povídat až do zítřejšího rána z poslední doby a nedobrali bychom se konce. Naprosto logickým důsledkem týhletý takzvaně řízený a bezpečný migrace, jak je popisována v globálním paktu migračním, a nejenom v tom OSN, který Babiš hodil pod stůl, ale zejména v tom Evropské unie, který Rakušan, tento naprosto nekompetentní člověk, který nemá na ministerstvu vnitra cokoliv, co pohledávat, podepsal, tak důsledkem těchto naprosto zásadních špatných politických kroků je i zvýšená kriminalita. A ta zvýšená kriminalita se projevuje masově právě hned za našimi hranicemi. Já než to začnu postupně rozebírat, tak abych nemluvil jenom sám, předám slovo Jirkovi Froňkovi. Jirko, ty k tomu máš určitě mnoho co říct a já samozřejmě potom našim posluchačům, a já doufám, že nás poslouchají i posluchači z toho druhého takzvaně vítačského tábora a zejména potom voliči ODS a celý tý pětidemolice, tak jim pustím takovou ukázku, aby si uvědomili, co nás brzy čeká a nemine, jestliže se tady ale hodně rychle ten politický systém, ne vláda, ale politický systém a tenhle ten režim nezmění. Jirko, předávám ti slovo. Předáváš mi slovo. Jo. No, já můžu potvrdit, takže za mě taky ministr vnitra Rakušan, tak prostě není určitě osoba jako kompetentní k tomu, aby podepisoval různý migrační pakty a tak dále. Jo, notabene. Pokud něco takového podepíše s tím, že teda souhlasí s přijímáním migrantů, jo, povětšinou samozřejmě ekonomických, protože z žádných jiných důvodů sem nejdou, tak já nechápu, proč na druhou stranu hlídá hranice, nebo jenom jako v úvozovkách hlídá, protože ono těch přechodů samozřejmě je nekonečné množství, ale oni hlídají jenom nějaký tahy. Stejně tak jako Němci, že jo, který hlídají v podstatě směr na Drážďany. Jo, takže já tomu jako vůbec jako nerozumím. Jo, jestli jakoby bere zpátečku, jo, jestli se snaží jakože tu celou situaci uklidnit, ale to už je pozdě bycha honit, protože jestli se zavázal k něčemu takovýmu, no tak samozřejmě to bude vymáháno. Jo, to pro nás to furt znamená to, že jakmile se tady migranti objeví, jakmile se tady zaregistrujou, no tak tady zůstanou. Stejně tak, jako když utečou, a tak budeme v podstatě my platit nějaký to výpalný těch 20 tisíc euro, nebo kolik to bylo za měsíc za každýho. Jo? Takže celkově ta politika, která je vedená pěti koalicí, tak je naprosto skandální. Jo? Nic horšího snad na světě ani nejde k tomu přirovnat, jo? I když by se
eventuálně dalo přemýšlet o nějakým totalitním režimu nebo o prostě nějakým úplně šíleným království pod třeba nějakým římským imperátorem Kaligulou a dalšíma, jo, tak můžeme, ano, můžeme z historie něčemu takovému se srovnávat, ale to přece nechceme. My jsme v 21. století a jako je opravdu až hrůza, jak my občani České republiky dokážeme volit, jo, co si tam dokážeme zvolit. Jo, to je prostě strašný. A abych trošku odlehčil to téma, tak teď třeba vyšel nějaký článek se skandálem, kdy rakouský majitel nějaké restaurace napsal na ceduli, že takový jakože vtip, jo, my se tomu samozřejmě můžeme všichni zasmát, jo, ale co pak nastalo, to bylo něco strašného, jo. Vyvěsil v podstatě tabuli před restaurací, kde psal, že lidé, kteří jí vepřový maso, jsou podle z pohledu statistiky méně náchylní k tomu, aby sebe nebo jiné vyhodili do povětří. Což v podstatě chtěl jako satirou naznačit to, že prostě není úplně spokojený s tím, že se sem valí hromady islamistů, mezi nima samozřejmě spousta teroristů, zločinců, deviantů, jo, a jinak prostě ujetých lidí. Jo, a co se stalo? Co se stalo? Jo, začali ho klovat vlastní lidi. Začali odsuzovat restauraci. Divy nezažalovali. Přestali tam chodit. Jo, stěžovali si na internetu. Plakali, jak je prostě ta cedule není jako satirická, není vtipná, ale že je prostě rasistická a tak dále. No a tenhle ten majitel restaurace, který vlastně zjistil, že by asi pravděpodobně zkrachoval, no tak se nakonec za tohle musel omluvit. Jo? On se prostě musí omluvit za to, že nesouhlasí s tím, že jeho země, jo, nekonečně přijímá migranty. Jo? Což samozřejmě na bezpečnosti ve státě nepřidá. Jo? Můžeme se podívat do Francie, do Německa, klidně i do toho Rakouska, jo, o Švédsku a tak dále, o tom severu se bavit vůbec ani nemusíme. To je úplně jiný level. Jo, my samozřejmě všichni víme, že s těma migrantama chodí různí teroristé, kteří pak školí ty další teroristy. A nemusím chodit ani moc daleko do historie. Jo, každý si vzpomene na Islámský stát, jo, jak řezali ty hlavy těm lidem, který v podstatě oblíkli do těch oranžových vest, nebo jo, těch úborů, každej se na to vzpomene, jistě. A víte, co je jakoby největší paradox, že obrovskou část tady těch všech fanatiků, bláznů a tak dále, tak tvořili ty takzvaní Evropani. Jo, Evropani ne co do barvy nebo kořenů, ale ty noví Evropani, ta druhá, třetí nebo čtvrtá generace těch migrantů, kteří sem přišli. Jo, oni přišli do nového světa, řekněme, že částečně nebo většinově přijmuli tu kulturu pro ně tehdy cizí, ale ty jejich děti se vrací ke kořenům. Ty další generace se vrací a chtějí jakoby tvořit nějakou komunu. Jo, a jak jinak, když jim velí nějaký vlastně fanatik, blázen, že je potřeba nás zabíjet, no tak oni nad tím moc extra přemýšlet nebudou, seberou se a pojedou bojovat za jakýsi islámský stát, případně se tady někde odpálí, někoho zabijou, někoho pobodají. Já nevím, prostě těch variant je strašně moc toho, proč oni nenávidí nás, jako v podstatě pro ně západní svět. My jsme pro ně cizí, ale naopak, my jsme ti, kteří je přijali. Dali jsme jim možnost, dali jsme jim všechno, dali jsme jim výdobytky naší doby, dali jsme jim naše technologie, dali jsme jim naprosto vše. A vrací se nám to bohužel jenom v tom negativním slova smyslu. V roce 2015, když Merklová spustila tu obrovskou migrační vlnu, která se do dneška nezastavila, tak tehdy německý mainstreamový
Německý mainstream Spiegel TV přinesl reportáž, kde jasně hovořil o tom, že dochází na půdě Evropy díky této migrační vlně ke kulturním, nejen kulturním, ale i náboženským střetům a nazvali to kulturní a náboženskou válkou. Já než vám tady odcituju přesný projev německé poslankyně za AfD a místopředsedkyně AfD Beatrix von Storch, který k tomu včera pronesla, tak vám jenom, a nejenom vám, ale hlavně panu Rakušanovi, tady řeknu jednu zajímavou statistiku, protože pod Rakušanovo ministerstvo vnitra spadá i policie. Vy všichni si určitě pamatujete na rok 2015, kdy německá policie byla na dně, protože ti policajti několik dní spali v těch mundurech, nestíhali, nezvládali, byli úplně prostě v háji. Já jsem se jich tenkrát zastával a zastávat se jich budu i nadále, i když samozřejmě v době covidu to bylo něco jiného, kdy děli vodními rozháněli demonstrace a tak dále. Ale v tomto případě to bylo něco naprosto šíleného v tom roce 2015. A podívejme se do roku 2022, kdy došlo k téměř 43 tisícům násilných trestných činů vůči policistům. A ti na jedné straně musí nést odpovědnost za zcela špatnou politiku těch stávajících prosystémových stran a na straně druhé se stávají terčem útoků velmi specifických skupin lidí. Všichni si taktéž vzpomeneme na Silvestrovské noci, kdy mnoho lidí v Německu má ještě čerstvě v paměti, jak multikulturní gengy mladých migrantů, který byli a jsou mediálně banalizované jako davy na akcích, to je v uvozovkách, proměnili ulice například Berlína, Neuköllnu, Essenu, Kolína nad Rýnem, Hamburku a dalších v bitevní pole. A v masovém měřítku samozřejmě útočili na záchranní a bezpečnostní složky nejen pomocí pyrotechniky nejrůznějšího druhu, ale i zápalnými lahvemi, dlažebními kostkami a dalšími. Je více samozřejmě než zázrak, že drtivá většina z nich při takovýchto akcích utrpí v uvozovkách pouze zranění, že tam nedochází ke ztrátám na životech. Ale policisté bohužel však místo toho, aby se bránili, na což mají mít plné právo, tak nechávají útoky proběhnout bez obrany. Proč? No, protože dobře vědí, že pokud by se bránili, zasáhli a zatkli jednoho nebo dva z těchto zločinců, a já jenom připomínám, že takovej Neukölln je vysloveně muslimská oblast, je to čtvrť, která je velká jak půl Prahy a žijí tam převážné většiny muslimové, tak samozřejmě, pokud by policajti zatýkali tyto lidi za použití příslušných prostředků, tak novináři, poplatní tomuto sprostému režimu, by se do nich pustili a nahrávali by tím samozřejmě těm systémovým politikům a politickým stranám. Není se čemu divit, že zejména mladí migranti objevili cílené útoky právě na policisty jako jakýsi nový sport nebo zkoušku odvahy. No a výsledkem je, že jen v loňském roce bylo v Německu zaznamenáno téměř, jak jsem zmiňoval, 43 tisíc násilných trestných činů jen proti policistům. No a trestní stíhání a identifikace pachatelů, ty jsou nemožné.
protože jen ve velmi málo případech se podaří někoho vůbec stíhat a politicky se nezdá, že by o ně někdo skutečně stál o ta stíhání. Takže to jenom k minulému roku. Letošní rok, vážení a milí, se nese v úplně jiném duchu. Letošní rok díky tomu, že vypukl izraelsko-palestinský konflikt, tedy konflikt mezi dvěma naprosto znepřátelenými stranami, to znamená mezi muslimy a mezi židy, tak to vyvolalo na půdě Evropy a vzhledem k tomu, že západní Evropa je velmi silně, řekněme, obsazená muslimskými nebo islámskými přistěhovalci, tak tam to vyvolalo takové problémy a takové, řekněme, taková silná bezpečnostní rizika, že je to vyústění skutečně, jak jsem říkal na začátku, toho, před čím kritici této migrační politiky, a nejenom té, ale i multikulturalismu v roce 2015 varovali. Tak jenom namátkou. 7. listopadu se v Drážďanech, což je kousek za hranicemi s Českou republikou, tak se v Drážďanech konala propalestinská demonstrace. Já vám teď pustím jednominutovou ukázku, abyste věděli, o čem taková demonstrace je. A ať si ji poslechne laskavě i ministr Vít Rakušan, protože je to právě on, který tento stav díky podepsání toho migračního paktu Evropské unie chce, vysloveně chce a požaduje i v České republice. Zde je minutová ukázka. الله أكبر يا يما عليهم الله أكبر يا يما عليهم تصبح الزاهر يا يما بيديهم تصبح الزاهر يا يما بيديهم الله أكبر يا يما عليهم قدر الشهيد يا يما بيديهم. Doufám, že jste si to užili, protože tohle byla jedna minuta. A samozřejmě ty demonstrace trvají dlouhou dobu. Tohle byla ukázka z Drážďan. Takové demonstrace se pořádají v Berlíně, ve Frankfurtu nad Mohanem, v Kolíně nad Rýnem a v dalších a dalších městech. Není vůbec žádným tajemstvím, nebudu to opakovat, měli jsme to i ve zprávách částečně, že při takovýchto demonstracích dochází taktéž k útoku zejména na policii. Při jedné z takovýchto demonstrací bylo zraněno a skončilo v nemocnici téměř 40 policistů a podobně. Chci vás jenom informovat o tom, že my v České republice samozřejmě vnímáme nyní migraci hlavně z Ukrajiny. A protože lidi v České republice nejsou konfrontováni tak jako Němci touto masovou roky trvající migrací z islámských zemí, tak to berou
možná i právě proto na lehkou míru. A pokud do toho Vít Rakušan, tento naprosto nekompetentní člověk, tvrdí veřejně, že se tady strašilo hordami imigrantů a kde tedy jsou, tak já Vítovi Rakušanovi vzkazuju, že je má přímo za zadkem a to jenom pár kilometrů od našich státních hranic. A jestliže bude namísto toho, aby se zajímal o tu situaci, jaká v tom Německu skutečně je a v té západní Evropě, a bude tady poslouchat noty od Fejzerový, která je... To se nedá ani vyslovit. A díky která, když vypukl ten konflikt na Ukrajině, tak ona prohlásila a policistům, policii nařídila nikoho s ukrajinským pasem nekontrolujte, všechny pouštějte. 3 dny na to Vít Rakušan pronesl v médiích úplně, ale úplně to samé, protože dostal noty z Německa. A to, o čem mluvil Jirka Froněk, že se udělaly kontroly na hranicích, ano, oni tam jsou, ale ty se týkají pouze vjezdu do Německa. A je to jenom politický tah, protože německý vládě teče do bot. Lidi už jsou naštvaní. Přes 60% Němců už nechce ani jednoho migranta z muslimských zemí. Ani jednoho. Ti migranti totiž nepřicházejí přes Českou republiku masově. Oni přicházejí přes Řecko a teď zejména přes Itálii. A pokud by pan Rakušan měl pochybnosti, tak německý deník Bild, nebo pro německý deník Bild, agentura INSA, udělala průzkum, podle kterého, nebo provedla průzkum, podle kterého nechce 61% Němců přijímat další imigranty z islámských zemí. S výrokem kancléřky Merklové Wir schaffen das, my to zvládnem. Nyní v Německu už nesouhlasí 72% dotázaných respondentů. A samozřejmě, že většinová nálada se v Německu radikálně, ale radikálně mění. Protože Němci už pochopili, že oni to prostě nezvládli. Jirko, já než se dostanu k tomu projevu od té německé poslankyně Beatrix von Storch ze včerejška, tak myslíš si, nebo domníváš se, že se dá ještě zabránit, řekněme, té islamizaci Evropy, anebo už, že jsme už přesáhli jako Evropa ten bod, kdy je to nezvratný? No, to je otázka do pranice. Jo. Samozřejmě, že dneska Evropa je jiná, ale když bychom to srovnali s minulostí, tak vlastně Jižní a Střední Španělsko tak bylo taky pod navládou muslimů jako takových, samozřejmě. A trvalo to teda několik staletí. Nicméně se podařilo tenhle ten jakoby muslimský, jak bych to řekl, okupaci, jo, jakoby zabránit, zvrátit a v podstatě takzvaně naše území jako evropského prostoru tak vyčistit. Jo. Takže myslím si, že není úplně jakoby problém tohleto vyřešit za stávající situace. Nicméně, není k tomu vůle. Jo, není k tomu vůle ani politiků, ani organizací, ani médií a v podstatě ani většiny obyvatel Evropy.
Jo, ty už tak nějak takzvaně rezignovali, takže je to jakoby jako politický problém nezajímá, to je prostě úzkoprofilová v úzovkách jako úzkoprofilový téma někde kolem 20%. Jo? Většina společnosti v podstatě tohleto neřeší, nechává to bejt, než se pak setkají s realitou, jo? Že někdo třeba zbije, případně když jdou pro děti do školy, tak znásilní, jako dneska v Hamburku a tak dále. Samozřejmě, že těch trestných činů nebo zločinů se děje strašně moc. Jo, to jsme si všichni vědomi. A ne vždycky za to může migrant. Samozřejmě, to je taky jasný. Jo, ale má smysl si sem zvát někoho, kdo tu trestnou činnost bude páchat, nebo jde s úmyslem do Evropy páchat? No, já myslím, že ne. Jo, a vzhledem k tomu, že neexistuje žádná kontrola, která by tohleto nějakým způsobem filtrovala, no tak celý ten systém je nastavený špatně. Jo, a ani nepomůže to, že spolkový kancléř Olaf Scholz si navlík jarmulku, šel do synagogy a vyprávěl, jako kterak za antisemitismus vezme nějakým Arabům v Německu možnost jakoby občanství. Je to možná od něj hezký gesto, ale já si myslím, že spolkový kancléř, jo, by se měl starat o Německo jako o celek, nejenom o nějaký skupiny občanů. To je můj osobní názor. Jo. Já si myslím, že Němci jako všichni, jako celá společnost potřebují pomoc. Nejenom určitá část, která je tím, řekněme, postiženější nebo je jí kladeno větší příkoří. No samozřejmě, že pokud je problém na Blízkém východě mezi Izraelem a takzvanou Palestinou, no tak samozřejmě se to promítne do celého světa, protože islamisti, jo, myslím tím extrémní, nějaký tyhle ty náboženský fanatiky, tak ty jsou na celém světě. A jsou na celém světě právě z toho důvodu, že můžou migrovat a neexistuje pro ně žádný filtr. Jsou v Německu, jsou v Americe, jsou určitě i v Čechách. Jenom se třeba o nich neví, nebo ještě vyčkávají. Protože tady nemají tak silnou podporu jako v Německu. Tam se bavíme o milionech lidí. A to je ten klíčový problém. Že pakliže by nastal nějaký celosvětový konflikt mezi takzvaně západní civilizací, tou křesťanskou a muslimskou nebo islamistickou, no tak samozřejmě se to rozhoří úplně po celé Evropě. Jo, a to už je prostě forma občanské války a pak už bude pozdě. Doutnák už byl zapálen. Jo? Doutnák už byl zapálen, protože to, že lidi tady u nás díky našim té naší rádoby vládě poplatným médiím nic neví a nic netuší, ještě neznamená, že se nic neděje. Děje se a hodně. Německá média toho jsou plná. A je zajímavý zvrat i v německých mainstreamových médiích, která začínají nazývat věci skutečnými jmény. Já jenom připomenu článek z Focusu, což je mainstream, který otiskl vlastně článek, nebo myslím, že to byl názorový článek jednoho experta, jenž prohlásil, že žádnej islamismus, ale islám. Jo? A toto, pokud otiskne mainstreamové médium, tak už je jasné, že je opravdu velký průser. My se teďkon pustíme do tématu, které vlastně toto všecko rozdmíchalo. A to je ten izraelsko-palestinský konflikt. Já nebudu hovořit vůbec o tom, co se děje mezi Palestinou a Izraelem, nebo co se, nebo kdo
má větší pravdu, menší pravdu. Já se budu bavit o tom, co se děje v této souvislosti v Evropě a právě zejména v Německu. Protože Němci mají svoji velice neblahou historickou zkušenost právě co se týče Židů. Ačkoliv bylo Svobodný rádio odsouzeno za takzvané popírání genocidia a další v tom politicky vykonstruovaném procesu soudním, za který já tento proces považuji osobně, tak já budu hovořit úplně jiným tónem. A opravdu je mi úplně jedno teďkon, jestli se to někomu bude líbit nebo nebude. Protože Německo má historicky, jak jsem říkal, velice neblahou zkušenost právě s tím, co se dělo za druhé světové války a za nacismu, a to v souvislostech právě s židovským obyvatelstvem. A je naprosto neuvěřitelný a naprosto skandální, že po několika desítkách letech, kdy se dělá skutečně zvěrstva na židovskou část obyvatelstva právě v Německu, tak ta zvěrstva se dnes začínají opakovat. Dnes se objevují opět v Německu Davidovy hvězdy na dveřích obydlí nebo domů židů. Dnes se musejí hlídat, oni se teda hlídali po válce, protože to Německo prostě si tak rozhodlo. Oni se hlídali vlastně po válce až do dneška objekty židovské, které jsou střežené a nejsou to jenom tedy synagogy, ale jsou to i různé školy a různá kulturní zařízení a podobně. Nicméně ta opatření jsou dneska mnohem tvrdší. Já jsem byl před 14 dny v kanceláři v Berlíně a v berlínské kanceláři v práci tedy. A o jeden blok dál stojí židovská škola. Je to barák, který je rohový, činžák, řekněme. No a naproti přes ulici mají obchod s košer potravinami. Když jsem tam šel před těma 14 dněma, tak ten chodník vlastně od začátku ke konci toho baráku byl zatarasený policejními zátarasy a chodili tam dva policisté. Toto pondělí už není zatarasený jen tento chodník, ale už jsou zatarasený celý tři bloky, aby se tam nikdo nedostal. Takže a samozřejmě každý, kdo tam potřebuje chodit, protože jsou tam i normální baráky, kde bydlí kde bydlí i jiní lidé a tak dále, my tam máme kancelář a podobně. A jsou kontrolováni. Ti lidé jsou kontrolováni. Kam se to Německo dostalo? Pálí se vlajky, samozřejmě izraelské, to je jasné. Na demonstracích se provolávají protiizraelská nejen hesla, ale i výzvy k usmrcování židů a podobně. To je něco tak nepředstavitelného a tak skandálního právě v těch souvislostech historických německých, že je to jeden z důvodů, proč ta německá mainstreamová média začala konečně nazývat věci pravými jmény. A k tomuto dění právě německá poslankyně Beatrix von Storchová měla včera v Bundestagu velmi rázný a zajímavý proslov. Já jsem ho celý, tak jak ho pronesla, přeložil do češtiny a nyní vám ho v českém jazyce budu interpretovat.
ta debata v německém parlamentu byla na téma ochrana židovského života v Německu. A Beatrix von Storch k tomu říká, cituji, paní předsedající, dámy a pánové, dnes 9. listopadu si musíme uvědomit, židovský život v Německu nebyl nikdy tak ohrožen jako dnes. Nová nenávist vůči židům se mohla přesunout do Evropy z Blízkého východu, protože levicová migrační lobby otevřela brány do kořán. Kam až evropské společnosti zajdou, aby se přizpůsobili rychle rostoucí muslimské menšině, která se brání sociální a kulturní integraci? Tuto otázku si před 10 lety položil Walter Laquier. Odpověď zní, podle vůle těch, kteří islámu rozumějí, až k úplnému sebeodcizení. Na palestinských demonstracích v těchto dnech vidíme spojené islamisty a levičáky. Tento antisemitismus, který ohrožuje a chce zničit židovský život a existenci Izraele, mezi pracujícím německým obyvatelstvem nenajdeme. Najdeme ho v mešitách, v islámských organizacích a spolcích, na levicových univerzitách a na kulturní scéně kontaminované hnutím BDS. Tato politická osa sahá od Hamásu po Friday for Future, od Hizbaláhu po Antifu a od PFLP, což je, doplňuji, islámská organizace, po hnutí Black Lives Matter. Důsledky této desetiletí trvající infiltrace, masové modlitby u Braniborské brány, obsazená Neptunova kašna u Rotes Rathaus, to je na Alexanderplatz, a v Essenu vyhlášený chalifát. A ti idioti z Queers for Palestine a Gays for Gaza tomu tleskají. Promiňte, jak můžete být hloupí? Před ministerství ve státě Hamás nevisí žádné duhové vlajky. Na stavebních jeřábech visí homosexuálové. Kromě těchto pomílených lidí je každému jasné, že, cituji, multikulturalismus selhal, naprosto selhal. Vždyť víte, to je citát paní Merklové z roku 2010. Když paní Merklová o 5 let později otevřela hranice, věděla přesně, co dělá. A pak na nás vyrukovala s prázdnými frázemi typu Wir schaffen das, my to zvládneme, nebo ukažte přívětivou tvář, nebo s chladnou ignorancí, je mi jedno, jestli za příliv uprchlíků můžu já, prostě jsou teď tady. Ano, dámy a pánové, jsou tu teď. 100 000 mužů, mladých, agresivních a dominantních a... To se tady nikdy neříká a vždycky se protestuje muslimských plných nenávisti k židům, nevěřícím a západu. A co dělá ministryně vnitra Fejzrova tváří v tvář hordám oslavujícím 1000 mrtvých židů? Pozve islámské organizace na konferenci o islámu k diskuzi o čem? O nepřátelství vůči muslimům. Neuvěřitelné. Německo po Merklové už neukazuje přátelskou tvář, ale ošklivou, protižidovskou, islamistickou grimasu. A Steinmeier a Söder za to Merklové udělují medaile. To nevymyslíte. A teď, když jde AfD od úspěchu k úspěchu, přichází CDU za roh s našimi návrhy. Důrazná ochrana hranic, horní hranice, deportace, vyhoštění. Pokud chcete, aby vás lidé chytali za slovo,
pak byste neměli ze strany vyloučit Hanse Georga Maasena, ale Angelu Merklovou. Jenom upozorňuji nebo doplňuji, že Hans Georg Maasen je bývalý šéf Frfa Sungschutz, dohled nad ústavou, který byl vyhozen za to, že právě kritizoval a právě poukazoval na radikalismus z řad těch, řekněme, přistěhovaleckých struktur. Odborník na ústavní právo Ernst Wolfgang Böckenförde napsal větu, která má zásadní význam pro přežití našeho ústavního pořádku. Zní: liberální, sekularizovaný stát žije na základě předpokladů, které nemůže sám zaručit. V tomto případě se jedná o takzvané, protože většina interpretací islámu není ochotna uznat liberální, sekulární stát, musí podle Böckenförderého politici zajistit, aby muslimové zůstali v menšině. Těm, které právě teď vidíme pochodovat v našich ulicích, nesmí být nikdy dovoleno, aby zde měli slovo, protože mohou zavést právo šária s naší demokracií. Demokracie sama o sobě není společnou hodnotou, ale demokracie potřebuje společné hodnoty, aby přežila. Ti, kteří demonstrují v našich ulicích, jsou ti, kteří v současné době ohrožují život Židů, ohrožují základní svobodný demokratický řád a ohrožují budoucnost Německa. Děkuji vám za pozornost. Takže tohleto byl doslovný překlad řeči v německém parlamentu ze včerejška. Ta situace se pomalu, ale jistě už vymkla kontrole. Pokud nezarazíme tohleto přistěhovalecké imigrační šílenství, a já jenom připomínám, že Vatikán vyzývá k tomu, aby Evropa jako celek přijímala ročně 20 milionů imigrantů právě z takovýchto zemí, tak se dočkáme toho, čeho se dočkali nejenom Němci na tom západě. Jirko, jestli bys chtěl nějak okomentovat ten příspěvek právě, který jsi slyšel, tak ti určitě dávám slovo, protože to byl jeden z nejtvrdších a řekněme nejzásadnějších proslovů, který jsem kdy v Bundestagu německým slyšel. A to proto, že vždycky, když v německém Bundestagu hovoří nějaký poslanec nebo poslankyně za AfD, tak tam po něm poslanci z těch systémových stran řvou, jsou zprostí, tam to není jako u nás v parlamentu, náš parlament to je ještě v podstatě mírová zóna, ale tam to skutečně, tam ten hřev je skutečně šílený. Tentokrát tam bylo po pár vteřinách hrobový ticho. Tak já ti dám slovo. No, on je to hlavně příspěvek, který bych doplnil nejrealističtější. Jo? A to je vlastně jakoby problém dnešní doby. Můžeme se podívat třeba v Čechách, jo, jak to probíhá. Tak v podstatě vláda, politici, Fiala, horních, já nevím, 1, 2, 3% občanů naší země, tak jsou mimo realitu. Jo? A to je právě jakoby ten největší kámen úrazu. Jo? Jakmile někdo jim řekne realitu, tak čumí s otevřenou hubou. Jo? Takzvaně. Bys třeba Fiala, když jde na nákupy do Německa. Že jo? Jo? Tady roky se o tom bavíme, roky přinášíme tabulky, srovnání, já nevím co všechno,
No a pak jakoby oni se teprve setkají jakoby s tou realitou, až když ji zažijou. Já chápu, že Fiala nemůže chodit do obchodu. Jo, já jsem neviděl a neslyšel, že by ho někdo potkal někdy v nějakém Tesku, Kauflandu, Lidlu, já nevím kde. Jo, to se prostě asi nestane, protože on jako člověk, který likviduje Českou republiku, tak asi se vyhýbá těm přímým kontaktům s lidma, takže pro něj je tohleto jakoby setkání s realitou taková jako premiéra. A to stejné je v Německu. Jo? Většina těch politiků, těch, kteří vládnou a sedí v těch parlamentech, žijou v podstatě někde v nějakém soukromém rezortu za vysokou zdí, absolutně odtržení od reality. Jo? A to je fakt. A teď konečně někdo, jo, konkrétně teda AFD, tak jim otvírá oči. Jo? Ukazuje jim, jaký ten svět ve skutečnosti je a kam to dopracovalo Německo. Jo? A to je právě to, co oni potřebují. Proto potřebují tu opozici. Proto potřebují konzervativní strany, aby jim ukázali, jak opravdu ve společnosti se žije. Jo? Protože opravdu s nima je to jak s císařem nebo s císařovýma šatama. Jo? Jak mu prostě někdo navykládal, jak jsou strašně krásný a tak dále, utkaný ze všeho možného a pak v podstatě, když ho vystavili té realitě, tak sám dospěl k sebepoznání, že je vlastně jakoby nahatej. Až ve společnosti, až mu někdo nastavil to zrcadlo a řekl mu, taková je realita. Ty nemáš žádný krásný šaty. Nežiješ v nějakým krásným světě, ale taková je realita. A teď se na to podívej. Tak to je přesně to, co tyhle ty politici všichni potřebují, protože opravdu jsou otrhlí od reality. Jo, Německo má, nedokážu si ani troufnout, jo, jaký má etnický dneska složení. Jo, jestli Německo dokáže tu svoji takzvanou demokracii uchránit nebo ne. Já si myslím, že ji uchránit nedokážou, protože v demokracii to funguje tak, že bohužel i když větší skupina bláznů, tak dokáže si díky svýmu počtu ty svoje cíle i prohlasovat. Jo? To znamená, pokud tam někdo bude chtít mít no-go zóny, bude chtít používat nějaký středověký zákony, jako práva šaria a podobně, no tak prostě to udělá. Pakliže ten stát není schopný se sám chránit zevnitř a není schopný ani uhájit svoje hranice a ochránit vlastní obyvatele, kteří jsou dennodenně terorizováni různýma skupinama, no tak v tom případě teda už asi si myslím, že v Německu není moc co zachraňovat. To je právě taky jeden z důvodů, jak říkám, proč a Beatrix von Storchová to zmínila, proč Němci teďkon masivně, a myslím teďkon lidé, ne politici, ale lidé, mění a přehodnocují ten svůj kurz, protože tyhle skutečnosti jim samozřejmě otevřeli nebo otevírají oči. Proč? No, protože už se jich to týká samotných, protože už jsou tím konfrontováni každý den. Jsou tím konfrontováni na ulicích, ve velkých městech, v médiích a podobně. Já bych tady mohl ještě zmínit, že teďkon taktéž vyšel článek. Myslím, že to bylo na buď to v Bild, anebo Die Welt, nevím, je to jedno, prostě vyšlo to v mainstreamu, kdy němečtí učitelé si nedokážou moc poradit v lokalitách osídlených právě muslimskými imigranty a celkově muslimskou populací, protože oni, ti učitelé, se jim samozřejmě těm dětem snaží vysvětlovat, že je potřeba zachovat nebo řešit ty konflikty, nebo ten konflikt nejlépe řešit, řekněme, mírovou cestou a podobně. Jenomže v tom článku se taky píše, že ty děti
přijdou domů, no a ty rodiče, co udělají? Samozřejmě hovoří nenávistně vůči Izraeli a tím pádem, nebo a s tím spojeným i nenávistně právě vůči Židům. A ty děti to v té škole interpretují, v těch školách. A to je právě ten multikulturalismus, který selhal, jak řekla Merklová, multikulti ist gescheitert. Jenomže pak otočila a tu situaci tím samozřejmě vyeskalovala až tam, kde dneska je. Tudíž my samozřejmě nemůžeme vést tu azylovou a migrační politiku ani podle toho, jak si ji přeje Nancy Faeserová, německá ministryně vnitra, a jak poslušnej psík poslouchá Vít Rakušan a vůbec Fialova vláda, nebo řekněme Fialova administrativa. Ale my se musíme začít chovat tak, jak se třeba zachovali severské země, kdy teď nedávno se jejich zástupci sešli v Kodani, bouchli do stolu a řekli dost, my si povedeme teďkon migrační a azylovou politiku podle svých vlastních pravidel. A jedním z hlavních bodů bylo vyhošťování. Domluvili se na tom, že nekompromisně prostě budou ti, kteří tady nemají co dělat, to znamená ilegální imigranty, deportovat zpátky do zemí jejich původu. Nekompromisně, nazdar. A další budou si hlídat svoje vlastní hranice, když Evropská unie od roku 2015 za 8 let nebyla schopná vnější hranice Evropské unie ohlídat. A nejenom, že ona nebyla schopná, ona ani nechtěla. No, nechce, no. Nechce. Takže Nechce, tak. Fiala, jakožto naprosto nekompetentní mopslík Nancy Faeserové a Evropské komise, nebo já nevím koho, těch struktur bruselských, musí skončit ve funkci ministra vnitra, protože pokud Tomio Okamura tvrdil, že Černochová je bezpečnostním rizikem, tak já zastávám naprosto názor, že bezpečnostním rizikem je celá ta Fialova vláda. A to včetně ministra Rakušana. Tudíž musí skončit. Musí. Musí. A bez ohledu na to, jestli Rakušan podepsal nějaký pakt nebo nepodepsal, my si musíme dál provádět vlastní migrační a azylovou politiku tak, aby neohrožovala bezpečnostně, a nejenom bezpečnostně, občany v této republice. A je to jen a pouze na nás. Ono totiž by stálo za to, kdyby každý, teda ten takzvaně legální migrant, jo, tak měl určitou jakoby zkušební dobu, jo, při který by se osvědčil, tak by samozřejmě docházelo k těm deportacím daleko častěji, jo, a nevznikaly by tady nějaký no-go zóny a nějaký geta a různý tyhle ty ne, který se nedají zastavit, protože každý, kdo trošku do toho vidí a rozumí vlastně tématu, o kterém se vůbec baví, jo, jako my dva tady, tak ví, že třeba islamisti, tak to mají úplně v obráceně. Jo? My máme prostě nějaký zákony, který ctíme, máme nějaký systém a nějakým způsobem fungujeme a podpůrně používáme třeba nějaký zvláštní předpisy,
náboženského rázu, jo? Někdo třeba je katolík a tak dále, někdo je protestant a má nějaké svoje svoje teze náboženský, který nějakým způsobem prosazuje nebo s nima žije. Ale vždycky jsou jakoby pod zákonem. Jo? Kdežto právě v tom islámském světě je to naprosto naopak. Tam jako hlavní prioritou je to náboženství, ten fundamentalismus. Pak je teprve nějaký politický systém, pak jsou teprve nějaký politici. Protože ty politici bez těch svých imánů a všech těch náboženských fundamentalistů, tak nejsou schopní vůbec nic. Vůbec nic. Jo? Jakmile prostě náboženství řekne, takhle to není, takhle to nebude, tak žádný zákon tohle nikdy nevyřeší. Protože vždycky je to naopak. Jo? Proto my sem nasouváme miliony lidí, kteří jsou naprosto, ale naprosto odlišný v chápání v podstatě jakoby světa, toho systému, ve kterém my žijeme. Jo? Proto my jsme tady, proto my máme všechno a proto oni jsou tam a nemají nic a jsou 800 let pozadu. Jo? A to je jakoby ten klíčový fakt, který by si měli politici uvědomit. Jo? A s tím by měli taky, s těma migrantama taky zacházet. Jo, protože oni s náma zacházet rozhodně líp nebudou. Jo, a o tom můžou mluvit právě ti unešení, právě ti zavraždění a právě ti různý oběti bombových atentátů, znásilnění a tak dále. Jo, to je výsledek jejich netolerance. Systém pro ně je netolerance, priorita jejich vlastní náboženství. Takže naprosto opačně. Tak my jsme měli taky ve zprávách vyjádření jednoho bezpečnostního experta německého minulý týden, který jasně řekl, že zde hrozí velký riziko dalších teroristických útoků v západní Evropě. A to i těch osamělých vlků a podobně, prostě to, co se tady dělo potom, krátce potom v roce 2015. A já jenom, když jsme u těch čísel, tak teď vyšla statistika, kdy drtivá většina příjemců sociálních dávek v Německu jsou právě imigranti. A kdy ty náklady na tu celou německou azylovou a migrační politiku jsou vyšší než náklady na německou armádu. Dokážete si to někdo představit? To je prostě neuvěřitelný. Ta migrační politika je vymknutá z kontroly, my si jako Česká republika umíme s migrací a zejména s lidmi, kteří, řekněme, jsou neintegrovatelní, poradit velice dobře, protože připomenu 90. léta a konflikt v Jugoslávii, kdy se do České republiky bylo přijato, tuším, bylo to něco mezi 35 až 40 tisíci uprchlíků, a to jak Srbů, tak kosovských Albánců. A po ukončení toho konfliktu naprosto drtivá většina odešla zpátky do Srbska nebo se vrátili do Kosova. Ale zůstala nám tady albánská mafie. A Albánci jsou samozřejmě muslimové, to my víme. A tehdy, protože ta situace bezpečnostní byla už tak vyhrocena, tady ta mafie obchodovala s bílým masem, se zbraněmi, s drogami,
střílelo se tady, bylo to opravdu, bylo to, tenkrát nebyly sociální média, takže se to objevovalo jenom v mainstreamu a ne zas až tak moc, ale bylo to tady, byla to opravdu velice složitá situace. A během 14 dní, proběhly obrovské policejní zátahy. Všichni, když to tak řeknu jako zjednodušeně, hlavouni té albánské mafie byli pozbíráni, pozavíráni a ten zbytek byl deportován. A byl klid, vážení a milí. Byl klid. Takže ono to jde. A ono na to ty legislativní páky samozřejmě jsou. Jenom tady musí být ta politická vůle, je zkrátka a dobře provádět. Jirko, my už pěkně přetahujeme tu první část. Já nevím, chceš přestávku nebo dojedeme pořád bez přestávky? Tak klidně si můžeme dát 3 minutky, něco Jo. takového, nebo můžeš jakoby pokračovat, já samozřejmě se vrátím, není problém. Tak vážení a milí posluchači, dáme jenom jednu písničku a telefonní číslo do studia 734 807 379. 734 807 379. Posílejte SMSky, po dlouhé době máte zase možnost i volat, takže po písničce jedné určitě se budeme těšit na vaše zprávy, komentáře a i na vaše telefonáty. Takže Rozumím. určitě jdeme teď si dát jednu písničku. Poslední. Tak, vážení a milí posluchači, písnička nám dohrála, zkrácená přestávka nám skončila. Nyní je samozřejmě čas vyhrazen zejména pro vás, pro naše posluchače. Takže já ještě jednou zopakuji nové telefonní číslo do studia 734 807 379. Já nevím, jestli je Jirka napřímo. Jirko, seš napřímo nebo ještě ne? Jo, jsem napřímo, jsem tady. Tak to byla teda rychlovka. Tak já jenom k té první části vysílání chci ještě doplnit, že teprve minulý týden, nevím, jaký to bylo den, ale minulý týden byla teprve zakázána organizace Hamas a organizace nebo síť Hamidon v Německu. Do té doby byly povolené. Jo? A ten zákaz proběhl jenom opět díky tomu, že několik let, ne dnů nebo měsíců, nebo tak, jak by možná Vít Rakušan řekl, že to je zneužívání situace a podobně. Ne, několik let o to tohleto právě požadovali. Ono totiž problém je ještě jinde. Problém je tam, že i tyto organizace, tyto radikální organizace, byly štědře financovány německou vládou. A to jak tou Merkelovou, nebo Merkelový vládou, tak i Scholzovou vládou. Tudíž potom není se čemu divit, když si takovéto radikální struktury dělají, co chtějí. Drtivá většina těch demonstrací, o kterých my se zde dnes bavíme, tak probíhá protože oni si dělají úplně, co chtějí. Takže
To jenom na závěr. Tak oni teroristi také asi nabyli dojmu, že Evropa je s nima, když jim posílá celý roky, že o peníze. Jo, mluvím samozřejmě o Evropské unii, která financuje dlouhý roky palestinská hnutí. Ano. Jo, protože samozřejmě ty peníze oni pak využijou pro svoje potřeby na různý nákupy raket a tak dále. Jo, na druhé straně pak zase tady máme Spojené státy, který štědře financují Izrael. Jo. Takže je to v podstatě to, že my si tady zaděláváme zase na nějaký velký konflikt, na nějakou válku, jo, a financujeme to v podstatě my jako Západ, jako kolektivně. Jo, pak se nemůžeme divit. No. To je právě ta otázka potom té zahraniční situace. Je zajímavé, že ať se jedná o Němce, o Čechy, o Slováky nebo o další, tak my tady v Evropě jako občané se většinově o dění v zahraničí až tak nezajímáme, protože máme kořeny tady. Jo? A pro nás, nebo pro většinu z nás, je to všechno strašně daleko v uvozovkách. Jenomže ti přistěhovalci, oni mají ty kořeny jinde, oni je nemají tady. A to právě, jak ty jsi mluvil o těch generacích, tak oni ty kořeny, i když se tady narodí, tak oni ty kořeny, ty kulturní, hodnotové, náboženské a další, mají stejně v zemích původu těch svých rodičů nebo prarodičů. Protože jsou v tom vychovávání. Je to úplně jasné a je to úplně logické. A potom nám tady právě dojde, pokud dojde někde tam daleko, kam my nevidíme v uvozovkách, jo, k nějakému velkému konfliktu, no tak ten konflikt se okamžitě přenese na naše území. Multikulturalismus nikdy nefungoval, nefunguje a nikdy fungovat nebude. Menšiny jsou proto menšiny, nebo se jmenují proto menšiny, protože jsou menšinově zastoupené ve společnosti. Pokud z té menšiny uděláme, řekněme, silnou skupinu, nedej bože většinu, tak jak se to pomalu ale jistě daří ve Švédsku, který je stejně ztracený už. Za 20 let už Švédsko mít švédské domorodé občany nebude. No tak potom dochází ke konfliktům a je to opět naprosto logické. Takže to se bavíme o výměně, že jo, která prostě probíhá a nic s tím neuděláme. Jinak bych měl pro posluchače teda a asi i zřejmě pro tebe takový námět na švédský seriál, když už jsi o tom mluvil. No. Jmenuje se Chalífát. Takže může jako hluboce doporučuji všem zhlídnout, aby jakoby si byť filmově, ale tak nějak jakoby dokázali představit, jo, jakým způsobem to probíhá, že tady neplácáme jen tak jako do vody, jo, že opravdu takovýhle věci se dějou a jsou reální, takže doporučuji. Je to seriál z Netflixu? Je to seriál, nevím teda jestli z Netflixu, ale jako je poměrně dost autentický. Jo, tak já jsem ho viděl a doporučuji ho taky zhlédnout, pokud by někdo měl snad pochybnosti. Jirko, teďkon z trošku jinýho soudku, z domácího prostředí, protože samozřejmě zahraniční politiku Fialovo neschopná a likvidační vláda přenechala Bruselu a stále a neustále čeká pouze na ta evropská řešení, tak mají mnoho času zabývat se úplně jinými věcmi.
Jednou z takových posledních věcí, já bych řekl trapasů, byl nákup nebo návštěva německých obchodů naším premiérem nebo jejich premiérem Petrem Fialou. Nejenom, že si z téhleté akce dělají srandu lidé v České republice, což samozřejmě to je jedna z věcí, která se mi zase tady na lidech líbí, že si dokážou udělat z takových různých věcí, jak se říká, švejkovinu. Ale nejenom, že se tedy z toho dělají srandu lidé u nás, ale oni si z toho dělají hlavně srandu Němci. A co je naprosto takový úplně nejtrapnější, tak si z toho dělají srandu i němečtí politici. O Milošovi Zemanovi se tvrdilo, že nám dělá v zahraničí a za hranicemi ostudu a že je nepřijatelný a podobně. Ovšem Petr Pavel a Petr Fiala, teda Zemana, tisícekrát přebyli. Co je to za politickou reprezentaci? Co je to za vrchol idiocie, když dva nejvyšší, řekněme, státní činitele, a to prezidenta republiky a premiéra, lidé nachytají a novináři, jak jeden si jezdí nakupovat do Polska a druhý si jezdí nakupovat levněji do Německa. To je takovej vrchol, ale takovej vrchol trapasu a hlavně ponížení, že víc už to snad ani nejde. Já nemám sílu tohleto nějak dál komentovat, ale pokud se říká, že tato vláda je ta nejhorší, co jsme kdy měli, a pokud oni si nevidí na špičku nosu a tvrdí, že přinesli slušnost a že jsou konečně, že jsou na západě vidět a podobně, tak děkuju, ale já nechci politickou reprezentaci, která je takto na západě vidět. Tak, máme tady první SMSku. Dobrý večer, pánové. Mne to hlava nebere. Když si na mořské pláži budu chtít vzít na památku trochu písku, kamínek nebo škebličku, mohu dostat pokutu pomalu vyšší než samotná dovolená. To se nebavím o vývozu divokých rostlin a chráněných živočichů. Jako akvarista vím o druzích rostlin, které jsou považovány za invazivní a nesmí se prodávat. A nyní se Evropou nekontrolovaně šíří invazivní druh přemnoženého savce bez povolení, bez zdravotních prohlídek a dokladech o bezinfekčnosti, ale na psa koupeného od zahraničního chovatele, to by bylo papírování a byrokracie. A teď tady takovej ten žlutej smíšek, že jo. Chtěl bych se dožít toho, že někdo dostane pořádně mastnou pokutu za ty nelegální vývozy mnoha milionů migrantů. Zdraví Honza ze Zlína. Tak, já taky zdravím Honzu ze Zlína. A já na tohleto mám jednu reakci, jedinou. Přesně to, co Honza ze Zlína píše, tak je důkazem toho, že ilegální imigrant je nadřazený tímto sprostým politickým režimem nad domácího obyvatele. A je úplně jedno, jestli se jedná o člověka v České republice, Němce, Francouze a podobně. Jirko, teď můžeš reagovat na SMS-ku ty,
Já taky zdravím našeho posluchače. Samozřejmě je to pravda. Jo, je to skandální a je to prostě ukázka toho, jak je nastavený takový žebříček hodnot. Jo, řekněme, že něco nicotného se hlídá jakoby strašně, strašně moc, ale jakoby velký problém tak v podstatě vůbec se neřeší. Jo, máme tady různé epidemie, máme tady formy černého kašle, jo, svrap a prostě spoustu dalších nemocí a problémů, který takzvaně už u nás jako neexistovaly. Jo. Já když si vzpomenu, tak myslím si, že v roce 2015 na jedné demonstraci v Bratislavě konkrétně, tak jsem na pódiu říkal, že díky migraci se k nám vrátí různé nemoce a možná přijdou i nemoce, které tady snad nebyly ani ve středověku. Jo? Myslel jsem to samozřejmě s nadsázkou, ale dneska už bych se tomu asi nesmál, jo? Protože už to není jako nadsázka, není to sranda, tak jak v novinách mě líčili, ale už je to opravdu, dá se říct, realita. Jo? My nevíme, co všechno tady ty lidi, kteří nejsou očkovaný, kteří nejsou vůbec zaběhlí v nějakém zdravotním systému, absolutně nechápou jakoby pointu a toho, proč my máme zdravotní systém, tak jo, je to prostě smutná realita. Jo? To prostě naprosto jednoduchý. Samozřejmě, že pro psa je potřeba Europass, jo. Jo, že pejsek musí mít svůj pás, musí být řádně očkovaný a tak dále. A pak se nám tady pohybujou tisíce, desetitisíce různých lidí napříč hranicema, jo, s různýma nemocema, s různýma úmyslama a tak dále. A to nikdo neřeší, jo. To prostě opravdu je smutný fakt, no to není asi co víc říct. Tady je bohužel fakt ten, že to jsou ty keci, který slýcháváme od roku 2015, že potřebujeme kvalifikovanou pracovní sílu a že nemá nikdo, kdo dělat u nás a podobně. Tak za prvé je naprosto logicky nejdříve se podívat do vlastních řad a odtamtud je vybrat a namotivovat ty, kteří nepracují a pracovat nechtějí. A teprve potom se poohlížet po někom zvenku. A za druhé, například teďkon, myslím, že to bylo Tunis, tak německá vláda nějak od nich chtěla přijmout jejich lidi, jejich kvalifikovanou sílu, ale oni řekli ne. My ty lidi na práci, kteří teda pracují a pracovat chtějí a něco umějí, my je potřebujeme tady, u nás. My vám je nepošlem. Takže co teda potom se nebo kdo se dostává do Evropy? No každému je to jasné. Naprosto fatální je potom sociální politika a sociální systémy, protože právě ty jsou největším lákadlem pro ilegální imigranty, ekonomické imigranty, a dopadá to tak, jak to dopadlo v Německu, kde teďkon, a bylo to i právě v mainstreamu, spočítali, že v podstatě čím víc dětí máš, tím méně se ti vyplatí pracovat. Protože od státu dostaneš, když jste dva dospělí a máte dvě děti, no tak už se vám nevyplatí pracovat. Už se vám vyplatí být na tom, dřív to bylo Hartzfier, teď se tomu říká Bürgergeld, a tam dostanou víc, než kdyby ty dospělí chodili do práce. Takže proč by chodili do práce? Jo? A to jsou ty podmínky, to jsou ty
špatně nastavený systémy, nejen v oblasti migrace, ale i v oblasti sociální politiky, i v oblasti školství a vůbec to by se mohli rozebrat tady spoustu těch směrů. A to všechno nahrává právě tomu. A nyní nám už se to do dnešního vysílání tedy nevejde. Ale nyní v Německu prasknul další skandál, a to je skandál s církvemi. Proč církve v Německu podporují tuto masovou migraci? Protože na ní vydělávají obrovské, ale obrovské peníze. A jsou tam samozřejmě propojeni s různýma neziskovkama a dalšíma institucema. Takže to souvisí všechno se vším. A jak říkám, za mě za sebe, tady není jiná cesta než změna systému. Než změna politického systému, který se tady v Evropě naprosto zvrhnul. Tak, ale vážení, teď máte čas vyhražený vy. Já jsem dneska trošku emotivnější, protože skutečně vidět na vlastní oči ty důsledky, před kterými jsme varovali v roce 2015, je velice smutné a velice zarážející, tak určitě využijte svých telefonů. Telefonní číslo do studia 734-807-379. Posílejte SMSky, volejte do studia, linku máme samozřejmě volnou, protože za 20 minut naše vysílání skončí, tak by bylo škoda, kdybyste toho nevyužili. Co se týče ještě té migrace, tak jak jsme se bavili o těch zavřených hranicích nebo kontrolovaných hranicích, tak ty hranice právě nechala jakože kontrolovat německá ministryně vnitra Nancy Faeserová právě z toho důvodu, že v Německu je ve společnosti velký neklid a řekněme už velký odpor k té migraci, takže je to jenom politický tah. Tak a máme tady první telefon. Tak dobrý večer, vítejte ve vysílání a poprosím, stlumte si rádio. Dobrý večer, ano, Simon, jenom mě dejte čas, protože mi to tak rychle nejde. Jo. Haló? Jo, slyšíme se, dobrý večer. Dobrý večer, tady posluchačka Věra Ústí nad Labem, velice vás zdravím, pane Chytro. Já vás taky velice zdravím. Velice vás zdravím, opravdu, opravdu. A i vašeho kolegu. Ano. No a chci se dneska, tak jsem si napsala to nové číslo, já si jedno zkusím zavolat. A jednak, no, dneska jste opravdu tak jako docela jsem si říkala, teda pěkně jako to má grády, to povídání, ale to je v podstatě dobře, protože ona skutečně ta situace ty grády má, že jo. No. Má. Znám se, že vlastně, víte co, on to člověk, vy mluvíte o Německu, ale já si vlastně říkám, že tak trošku už to tady vlastně zrcadlíme my, severní Čechy, prostě docela dost. Jako takový malý příklad. On to člověk jako, vidíte, já si někdy taky uvědomím, až když vlastně o tom mluvíte, tak si vlastně ty paralely jako pospojuju. Ale mně už se tady taky stalo, že prostě, nevím, no, člověk tamhle, kde bývalo, by si docela i relativně nějaké dětské hřiště, dneska už tam prostě ani nejsou ty prolézačky, tak jsem se dělala na lavici a taky nějaká banda. To byli Ukrajinci, nebo pomíchaný Ukrajinci s Čechama, to on člověk ani neví. A normálně jsem slyšela jako, no tak co kdyby jsme tuhle babu, jako, a ještě naštěstí, že tam takhle procházeli ty, to bylo jak na zavolání, ty policajti tam najednou se objevili. To jsem měla štěstí víc než rozumu, popravdě řečeno, protože nevím, co bych pak dělala, jo, ale ono to je vlastně
No a teď ještě si jako představovat, že se takhle budou míchat, že to budou ještě bandy těchhle z těch muslimských mladíků. Ono stačí v podstatě tady tihle ti bohatě. Ono to tady vypadá opravdu šelijakým způsobem mnohdy. Jako a no jo, ale pak když mluvíte s někým, já nevím, tam s někým z Prahy, tak a přitom oni tam těch Ukrajinců mají taky jak much. Prostě. Ale tam pořád jako nevím. Já tam mám totiž rodiče a když se bavím s matkou, tak mi řekla, že žádný zdržování nevidí. Když jsem opravdu už neviděla, co mám jako říct, no, bych jim se ukázal vlastně si to, co bylo tím zabít, jak se zvedlo. A že se dá, ještě ta elektřina má zvedat. No ta by dneska jenom v rozhlase bylo, že v Ústí nad Labem bude platit skutečně tu elektřinu 80% dražší. A to bylo v rádiu. V rádiu už mluvili o tom, kde jako, který město tady v severních Čechách nakupuje elektřinu a kdo bude mít jakž takž ještě, jakž takž. No a co samozřejmě Ústí nad Labem, bylo to nejhorší, který řekli na závěr, že budeme nakupovat tu nejdražší opravdu za těch zdraženou o těch 70%, co říká, no do prčic. Takže to zdraží, já nevím, tamhle prostě trolejbusovou dopravu, teď ta taky jde na elektřinu. Ano. Jako, to tady MHDčko bude stát co? 50 korun jedna jízda? To může klidně. No protože jestli jako tohle mají za lubem, tak já fakt nevím, to přece ty prachy zase od někud musí vyždímat, od někud je musí zase vysát výběvou, no a odkud je budou vysávat zase těch, z těch obyčejných lidí? Tak to opravdu nám tady zdraží, já nevím, to ta lítačka na MHD bude stát co? Jako já nevím, já jenom tak jako kladu si otázky. Dneska to bylo v rádiu. Mluvili tam o, já nevím, Teplice, tady Litoměřice, ty si nějak nasmouvali něco prostě, že ještě za ceny nějaký, jako nevím, prostě něco takového. No a na konci mluvili o Ústí nad Labem a o tom řekli, že prostě to bude mít o těch 70% dražší. A to je přesně to, co jsem, když jsem říkala matce, že se fakt zdražuje, a mi řekla, že to nikde nevidí. A tady o tom už suverénně vlastně hovoří se v rádiu Sever. Úplně mainstream se už se s tím vlastně netají, to už je, to je vlastně prezentovaný jako holej fakt. Já vám k tomu a posluchačům, paní Věro, ještě něco řeknu k tomu zdražování od 1. ledna, protože energie to není jediná vlastně položka, která se bude zdražovat. Bude se toho zdražovat mnohem víc, ale jo. Takže já vám k tomu dám informaci. Já moc krát děkuji, že jste nám zavolala. Mějte se. Jo. A pane Chytro, ještě mám jednu, já se vám nezvládla napsat ten mail, ale víte, jak jste mi slíbil ten nějaký film, já jsem teďka už zapomněla. Pane, jo, to si bavili jsme mám, si o tom. Mám. Já ho mám stažený. Já vám ho zkusím poslat přes úschovnu. Protože já jsem měl... No, já vám musím napsat ten mail a já vám napíšu a pak si to nějakým způsobem přepošleme. Určitě. Dobře. Jo, tak jo, děkuji za připomenutí. Já vám přeju krásný večer, přeju hlavně zdraví. No a co přát všem ostatním? Aby jsme tohleto nějakým způsobem přečkali a žili dál v pokoji. No, bude... A pod mírovým nebem. Budeme se snažit. Budeme se snažit. Já tak, tak, jo. Tak jo. Díky, paní Věro. Mějte se naslyšenou. Tak, paní Věra tady trošičku otevřela to téma zdražování. Já chci jenom k tomu dodat, že to zdražování se netýká jenom energií, ale vzhledem k tomu, že právě i v tom Německu, nebo v Německu, se bude zdražovat strašně moc a to kvůli těm CO2 odvodům, což jsou vlastně daně, tak i se na to vztahuje právě třeba nová silniční daň pro kamiony, tak se to dotkne skutečně všeho. Máme tady další telefon, dobrý večer. Prosím, stlumte si rádio. Jo, dobře. Právě třeba nová silniční daň pro kamiony, tak se to dotkne skutečně všeho. Máme tady další telefon, dobrý večer, prosím, slumte si rádio. Jo, já se omlouvám, já to mám na počítači. Jo, tady dobrý. Tady jsem vám jenom chtěla říct k tomu, když se mluvili o těch Němcích a o tom
Po těch Židech? Ano. Já jsem strašně starý člověk, mě 82, narodila jsem se v roce 41. Uh-huh. A když mě bylo 3 měsíce, tak teda popravili mýho dědečka, ale kromě toho se jmenuju Dagmar. A jmenuju se Dagmar jenom proto, že moji mamince popravili v koncentračním táboře 4členou rodinu, který měli 2 děti a 2 dospělí, který zhruba byli tak starý jako moji sourozenci. A na to se nedá zapomenout. Moje maminka mi to celý život opakovala a říkala, může se i odpustit, ale nesmí se zapomenout. A když se to teď vrací zpátky, tak já jsem z toho strašně vyděšená. A na druhou stranu si říkám, že jsem možná už ráda, že jsem stará, protože kdybych to měla zažít znovu, tak je to něco děsivého. Já vám děkuju, že voláte a že to takhle říkáte, protože vy samozřejmě pamatujete jiné věci než já. Já takové věci už jako nepamatuju. Ale můžu vám říct, že když jsem tam, já jsem viděl i různé záběry, kdy tam byl, kdy, na kterých byli i ti Židé, ale to nebylo teda z Německa, jo? Ale byli prostě mláceni na ulici, tam dostali jeden, něco hroznýho. Jo? A když člověk, protože člověk sleduje i nebo já sleduju i dokumenty a různý filmový prostě zpracování a tak z těchto těch událostí, mně je z toho taky zle. A když vidím, jak teďkon se jenom v tom Berlíně dělají vlastně ty opatření, který, jako pomocí kterých se musí zrovna tyhle skupiny lidí znovu chránit, tak mně se z toho vysloveně svírá žaludek. Já tam kolem toho chodím. Jo? A je to opravdu něco neuvěřitelného prostě pro mě. Jo. Já vás chápu úplně, já jsem z toho úplně zdrcená. Jako. Jo, já doufám, že tohle z toho opravdu se brzo otočí a že tohle to jako skončí, protože to má potenciál obrovskýho problému. No. Tak doufám, že do něj nespadnem. To je jenom za tak to se omlouvám modlím. A přeju vám příjemný večer, naschledanou. Já vám taky děkuju za zavolání, mějte se hezky, naslyšenou. Naschledanou. Jo. Já jako chápu, že zejména takhle starší ročníky lidí, že na ně to musí působit hrozně, ale na mě to působí hrozně teda taky. Jo, opravdu jo. No, Jirko, ty jsi teďko neměl prostor, tak tě poprosím, jestli bys taky mohl nějak reagovat. Já se omlouvám, ale nevím pro mě z jakého důvodu, ale neslyším bohužel volající. Aha. Jo, jenom jakoby tvoje reakce, takže všechny volající posluchače zdravím. Co se týká toho zdražení, jenom jsem slyšel slovo zdražení, tak zdražení třeba u těch energií, tak tady když se srovnáme vlastně rok 2021 a rok 2024, což jsou teda pouhý 3 roky, necelý, ani to ne, tak vlastně zdražení u těch energií tak je o 140%. Jo, to je naprosto jednoduchý, naprosto jasný, jo, a v podstatě likvidační, nejenom pro průmysl, ale především pro domácnosti, protože pokud nepůjde průmysl, tak nepůjdou ani domácnosti. Jo, je to takzvaně ten zákon padajícího. Ano. Bohužel je to tak, jo. Fiala jako krčí ramenama, protože samozřejmě náš premiér Nutella naprosto mimo realitu. Jo. On prostě jako v té realitě nežije. Pro něj to je jenom nějaká řeč čísel, který v podstatě on ani nerozumí, ani rozumět nemůže. Jo. Protože on do ekonomiky jako takový by se vůbec pouštět neměl. Nemá na to vzdělání a především nemá na to hlavně ani buňky. Jo, aby to takovýhle věci chápal. Takže to, že mu to někdo vyčítá, je sice hezký, ale je to třeba plácání asi nebo házení hrachu na zeď. Jasně. V jeho případě konkrétně.
No, paní, co volala teďkon, tak je právě to byla starší paní posluchačka, která zažila ještě i válku a tak, a že jí je smutno z toho, co se teďkon děje právě v tom Německu, že se to vrací, že z toho má docela strach. Takže to jenom, aby si tak věděl, o čem se diskutovalo. Já to zkusím opravit technicky, tenhle ten nedostatek do příště. Ale já chápu, že tohleto na lidi působí opravdu až, že jsou z toho v šoku, jo. A na těch Němcích samotných je to taky vidět a znát, protože pro ně, a pozor, Němci hlavně mají, že jo, jim se do dneška vlastně předkládá vina za tu druhou světovou válku, jako německým občanům skrze politiky, média a tak dále. A potom přijde den, kdy ta situace začíná být ne jako jima, jako těma, co to dělají, ale na jejich území. No, to je prostě šílený. To je prostě šílený, jo. Takže i proto je v tom Německu teď tak obrovský politický zvrat ve vnímání vlastně těch občanů, a proto ta opozice teď jede strašně nahoru, protože lidi tohleto prostě nechtějí a nikdy nechtěli. Pojďme teď rychle na SMSky, než nám vyprší čas vysílání. My samozřejmě nechceme nikdy zažít jako hrůzy války. Že jo? My si to samozřejmě uvědomujeme a my si to přivodit nechceme. Jo? Ale je potřeba si opravdu jakoby tady nastavit to zrcadlo a zjistíme, že opravdu tenhle ten liberální systém, tak jak je nastavený, tak prostě fungovat nemůže. Když dneska, kdy jaký terorista si může cokoliv říkat, cokoliv dělat, cokoliv si dovolit, aniž by v podstatě byl nějak za to potrestaný. Jo. A ještě je dotovaný finančně státem, že jo? Takže Přesně tak. jo, Jo. teda Takže je aspoň v to. případě toho Německa, no, takže to je No. šílený. Jo, je Tak, to tak. Jirko, máme posledních 5 minut, tak já jenom rychle dvě SMSky. Dobrý večer, kdyby tady práce byla řádně zaplacená, neutíkali by lidi dělat za hranice. Navíc mladí lidi vycházejí ze škol totálně blbí. Paní posluchačka ze Zlína Zapletalová. Takže ano, to školství, to je teď taky velice probíraná věc v Německu, protože ti lidé, a hlavně se tam baví o univerzitách, že z těch univerzit skutečně chodí totálně ideologicky indoktrinovaní mladí, kteří mají ten pohled na svět jenom ideologický, ale vůbec ne reálnej a faktický. Takže to jenom k tomu. A ještě jedna SMSka. Zdravím, já chci jenom doplnit Jirku, že známe i sekularizované muslimské státy, ale ty se, světe div se, stávají obětí takzvaných demokratizačních procesů západu, paní Jaroslava. Ano, je to pravda. Ono třeba nelze srovnávat Egypt ze Sýrií a podobně. To je na dlouhou diskuzi, ale pokud dojde právě potom k tak závažnému konfliktu, jako se stal teďkon, tak vidíme, že kam se kdo přidává ke komu. A vidíme to třeba i na Turecku. A je to opravdu obrovsky napjatá a nepřehledná situace s potenciálem jako vybuchnout, no. Tak, Jirko, poslední Tak 3 minutky. zrovna trefil blbej příklad. Jo. Sýrie samozřejmě pod vládou Bašara Asada, tak žádný teda teroristický organizace a tak dále na svém systému nebo vůbec ve své zemi netrpěla. Jo. Ty byly zlikvidovaný absolutně jakoby hned, jak se objevily. Jo. Jenom díky právě těm
vnějším okolnostem, jakože třeba tam někdo přijde, že jo, rozdávat rady, jak demokracii a jak svrhnout starou vládu a tak dále, tak ten stát promění na nějakou teroristickou žumpu, což Sýrie tak nějak jako momentálně ještě je. Jo, to, že se to pak rozšířilo do dalších zemí, tak to je naprosto jasný, protože tady někdo organizoval takzvaný arabský jaro. No, jasně. Takže Západ si tyhle ty teroristické buňky takzvaně postavil. Jo. Problém u té Palestiny, tak tam je to samozřejmě dlouhodobý. Tam jo, už od 50. let prostě vznikly, nebo ještě dřív, jo, za britské kolonie, tak tam vznikaly prostě tyhle ty problémy a teď to jenom jakoby graduje. Jo, protože ty mají konkrétně mají problém že se státem Izrael jako takovým. Jo. Takže jako nehážu všechny samozřejmě arabské země do jednoho pytle, to ne. Ale bavím se o čistě fundamentalistických zemích. Jo. Můžeme se bavit o Iránu. Jo. Takže Jenom aby došlo k pochopení, já jsem ten dnešní pořad směroval hlavně na to dění u nás v Evropské unii a na tom, jací lidé a za jakých okolností a podmínek k nám přicházejí. A je jasné, že bohužel je to tady obsazený v Evropě hodně fundamentalistama. A souhlasím s politickou stranou AFD, která tvrdí, že tím, že nejsou kontrolováni ti lidé, co sem chodí, nejsou v podstatě vyhošťováni ti, kteří mají takovéhle sklony nebo prostě takovéhle smýšlení a podobně, tak, že potom se to tady svrhává. Plus k tomu ten multikulturalismus, který prostě nefunguje. Tak, to je všechno. Jirko, díky moc za dnešní vysílání. Vážení a milí posluchači, já se s váma loučím, také vám moc děkuju za to, že jste s námi vydrželi a my se uslyšíme ve středu opět při pravidelných zprávách. Tak a ještě Jirka? Jasně, přeju všem hezký a klidný večer.